Jednou z nových tváří projektu EON Rodinný fotbálek a turnaje EON Junior Cup je útočník prvního FC Slovácko Marián Kovář. Mariáne, ahoj, já tě zdravím. Dobrý. Teď v tuhletu chvíli by mě zajímalo, protože jsi se stal tváří turnaje, který hrajou desetiletí kluci, a to jsou kluci, kteří mají celý svůj fotbalový život v podstatě ještě před sebou. Ty už si o něco malinko dál, ty už si na profesionální smlouvě hraješ první ligu. Jak jsi se k fotbalu dostal, kdy jsi začal, kdo tě přivedl na hřiště? Tak já jsem se k fotbalu dostal v 6 letech, jsem si kopával před barákem a mám se už slezl na nervy. Tak mě vzala a odvezla mě do akademie Slovácka, nějak mi to chytlo a už jsem u toho zůstal, až do téhle doby. Ty jsi nikdy nehrál nikde jinde než za Slovácko? Ne, měl jsem jenom v 15 letech, jsem šel na půlroční hostování do Šardic. A to je všechno. Jaký je to v akademii Slovácka? Jak tahle ta akademie funguje? Protože ona je celkem známá a řekněme, má velké renomé v rámci České republiky. Mm-hmm, tam je to všechno propojené od mužů, je to spolupracují s akademií, takže výborné. Na nic jsem si nestěžoval, na trenéři výborní, každý ročník měl U17, U16, U15, U14 až po U9, bylo všechno propojené, takže skvělé. Dostal jsi se do nějakých třeba mládežnických výběrů, do nějakých mládežnických reprezentací? No, jezdívali jsme v 15 letech takové zlínské výběry a takové, ale jakože do repre jsem nakoukal až tady v tomhle věku. Takže jinak takhle nic. Až v tomhle věku, tak vlastně řekni, kolik ti je? Je mi 19. Je ti 19. Pamatuješ si z doby svého mládí nějaké takovéhle větší fotbalové turnaje, nebo kde se ti nejvíc líbilo, a klidně to vem po celé Evropě, protože asi jste s akademií jezdili i za hranice. No, tak určitě se mi líbilo tady v Česku McDonald Cup. To jsme skončili vlastně, hrál jsem za sportovku za Uherské Hradiště, to bylo kluci ze Slovácka a jsme jako první ze školy postoupili do Zlína a potom znovu do Prahy a v Praze jsme se umístili na 5. místě. Takže krásný zážitek to byl. A něco z těch zahraničních turnajů vzpomeneš si? Ze zahraničních to bylo už v dorostě, to bylo v 16 nebo 17 letech a hráli jsme v Nizozemsku v Rurlo a skončili jsme na druhém místě, prohráli jsme v finále s Chentem. Dá se třeba srovnat organizace toho holandského turnaje tady s Českou republikou? Myslel jsem si, že se to srovnat nedá, určitě dá, je to na stejné úrovni, bych řekl. Dobře, takže Mariáne, my se uvidíme na některém z regionálních kol EON Junior Cupu, protože ty si vlastně tváří tohle projektu pro Zlínský kraj, to znamená tam Otrokovice a Slavičín, to jsou dvě místa, kde by si se mohlo objevit, budeme se těšit, ale co by si ty teď, řekněme, jako tohle, to je vlastně náš takový startovací rozhovor v tomhle projektu, co ty by si poradila, vzkázal těmhle těm desetiletým a možná ještě mladším klukům, kteří začínají s fotbalem, co je tam nejdůležitější? Tak nejdůležitější asi, že to musí bavit. Musí to bavit a pokud půjdou za svým snem, tak můžou to dotáhnout daleko. Obětoval ty si třeba něco pro ten svůj sen? Ptám se třeba teďka na školu, na vzdělání. Byl jsi někdy postavil před tu volbu, jestli třeba škola nebo fotbal? To řeknu na rovinu, to jsem obětoval tomu školu. No. Mám, jak kdyby, dělám střední školu, ale teď kvůli tomu, že máme vlastně trénink ráno a odpoledne, tak mám individuální plán a mám to přerušeno. Takže musím to nějak dohnat. Takže to chce hodně práce a dost odříkání, co se týče toho, jestli si chceš splnit, řekněme, oba dva sny, vzdělání i fotbalovou kariéru, na nic jiného nezbývá čas, nebo ještě máš nějakého koníčka? Nemám žádného koníčka, jdu z tréninku, jsem unavený, takže jenom se věnuju fotbalu. Takže jo, díky Mariáne, já se těším na shledanou, měj se. Taky, na shledanou.